Ahoj, Markétko. Ahoj, Marti. Přátelé, asi podle hlasu si myslím, že už poznáte, kdo tady přede mnou sedí v našem podcastovém studiu. Jde o Markét Gajdošovou. Myslím si, že ji asi nemusím nějak dlouze představovat. Je to výživářka, řekla bych jedna z nejlepších. A vlastně tady ve studiu je, řekla bych, jako doma. Markét, jak se dneska máš? Marti, já moc děkuji za takový milý, krásný představení. Dneska se mám perfektně, protože jsem se na náš rozhovor těšila už od doby, co jsme ho poprvé naťukli. Takže tak nějak s myšlenkama na témata, co nás víceméně čekají a na to všechno, co máme před sebou, dneska opravdu ideální den. A počasí, co si budeme povídat, taky teď úplně nádherně za oknama, co na to obě koukáme. Takže úplně perfektně. Tak. Nádhera. Ještě bych vám chtěla zmínit, že Markét mi tady darovala svoje knihy, úžasné knihy, které jsem si přála a oni mi byly dány. To byl asi osud. Asi osud. A jedna se jmenuje Cesta k opravdovému jídlu a druhý díl je Další krok cesty. Takže pokud nemáte, utíkejte do knihkupectví nebo na internet. A pokud máte, tak určitě víte, jaká úžasná věc tady před náma na stole leží. Markét, mám pro tebe první otázku rovnou a to je otázka na tělo. Ach. Proč zrovna výživa a dietetika? No, ráda bych teď měla k dispozici nějakou rychlou, bleskovou odpověď a vždycky říkám, že po těch letech je to otázka, na kterou už bych asi tu odpověď mohla mít docela jasně utříděnou. Ale pokaždý se dostanu ke spoustě myšlenek, které se tak jako vzájemně prolínají a kde na to asi musím odpovědět tím, že je to pro mě hlavní životní téma. A dneska se to tak nebojím říct, protože to opravdu vnímám ve všech rovinách, v osobní, pracovní, tak, jak to všechno souvisí se vším. A je to něco, co si získalo moje srdce a už to nikdy neopustilo. A paradoxně si to moje srdce získává čím dál tím víc, i ve chvílích, kdy jsem si myslela, že už to snad ani víc nejde. A kdybych měla možná trošku jako vklouznout víc do toho důvodu, proč, tak je to za mě to, že to je oblast s neuvěřitelnou sílou. A já tu její sílu miluju. Miluji ji objevovat, miluji ji prohlubovat, miluji ji ukazovat, předávat dál. A je to něco, co je pro mě až takovým synonymem potenciálu a energie. Jo, že ta výživa vlastně pro mě není jenom takový to slovo, že si řeknu jako technicky něco dobrý, nějaký jako kalorie a tyhle věci, co asi zatím jako vidíme často. Ale jako taková obrovská oblast, která fakt souvisí se vším, co my v tom životě děláme a kam nás to může posouvat. Mm-hmm. Je to tak, naprosto s tím souhlasím. A proč zrovna ta dietetika? Ono je to, já vím, že ty už jsi nahrávala o tom i podcast svůj, mimochodem podcast s názvem Markéta's Vibe. Určitě znáte taky. A ty jsi o tom hovořila. Každopádně můžeš nám říct, co máš třeba konkrétně na té dietetice vlastně nejradši? Třeba dvě, tři věci? V podstatě dietetika, která je i předmětem mýho studia v zahraničí, pro mě byla takovým dalším hlubším krokem do té oblasti. V momentě, kdy jsem si sama v sobě už před dlouhou dobou ujasnila, že je to to, kde chci dojít tak daleko, jak jenom mi ty možnosti dovolí. A dietetika, klinická výživa, která je teď vlastně součástí toho všeho, nebo takovým jádrem, asi bych spíš řekla, tak je to, co mi dovoluje dojít opravdu dál a pochopit ty souvislosti, troufnu si říct, na té nejhlubší úrovni, jaký můžu, abych je mohla zase používat pro takový ten smysluplný celek, co se z toho snažím vytvářet. Takže to, co miluje na dietetice, je to zase, se budu trošku opakovat, ale jakou to má sílu pomáhat? Jakou to má sílu zlepšovat. A přestože u nás samozřejmě obzvlášť třeba na tuhle část výživy je pořád nahlíženo tak jako různýma způsobama, někdo ani neví o její existenci, tak že je to něco, co když fakt jako vezmeme do rukou a teď si z toho vysajeme takový ty benefity, tak pak se bavíme o tom, že nejenom, že to dokáže zachraňovat životy, ale dokáže to zlepšovat úroveň toho života. A všechno to, co vlastně kolikrát spraví nespravitelný, když to tak řeknu. Mm-hmm. Děkuji ti za odpověď. Já jsem si vzpomněla, že vlastně na tvém Instagramu ty jsi tam dávala příspěvek, myslím, že to byl Reels, ohledně toho, když vlastně řekneš, že děláš dietetiku a běžný občan ti řekne, je a co to je za dietu? Nebo... Jo, ano, moje oblíbená. A ty jsi tam vypisovala právě to, o čem teď hovoří, že vlastně ono to...
vlastně zasahuje do všech oblastí života, do spánku, do emočního jedení, třeba určitě, když se dotkneme emočního tuku našeho podcastu dnešního a tak dále a tak dále. Můžeš vytáhnout znovu některé ty věci, co tam byly a říct, co vlastně ta dietetika znamená, že to fakt není jenom dieta. Jasně, ono je to slovo takový nešťastný a já se k tomu často vracím i v mým vlastním podcastu, kde samozřejmě, kdybychom se k tomu chtěli dostat, tak slovo dieta má spoustu významů. A vlastně jedno z těch primárních je jenom čistě označení pro to, jak se živá bytost stravuje. Bez ohledu na to, jestli je to redukční režim nebo není. Ale standardně 99% lidí si pod tím představí ten ekvivalent toho, že dieta rovná se restrikce, redukční režim, hubnu, kalorie dolů. Jo, takhle, když to hodně zjednoduším. Ale vlastně ten obor jako takovej, já mnohem radši právě z toho důvodu používám tu frázi klinická výživa, protože si myslím, že už trošku jako líp nastíní, o co jde. Ale je to za mě neskutečně multidisciplinární obor, kde ta výživa jako taková, co si asi všichni představí, je možná nějaký 1%. Ale reálně je to obor, který vlastně absolvuješ na lékařské fakultě. Takže všechny předměty, co se týkají spousta chemie, hodně a hodně chemie, takhle asi ve zkratce řečeno, hodně biochemie, samozřejmě věci, které se pak týkají jako fakt toho pochopení a poznání lidského těla, tak všechno to. A já se často setkávám s tím, že si lidi myslí, že studium výživy je vlastně to, že se učíš asi skládat jídelníčky, nebo jo, takže prostě vlastně pak tvoje náplň všeho je tohle. Což, když to řeknu upřímně, je něco, co tě nikdy nenaučí nikdo. Že to se předpokládá, že je vlastně úplně to nejjednodušší. A co je asi to nejmenší, co by měl výživář na konci jako umět dělat a co by měla být ta jeho superschopnost. Mm-hmm. A pojďme teda ještě zpátky k té dietetice. Takže co všechno může ta dietetika ovlivnit? Ty jsi říkala úroveň, vlastně kvalitu úrovně toho života. Mm-hmm. A co konkrétně teda? Mm-hmm. Tahle, když jsi to řekla, tak první, co se mi jako vyvrbilo v myšlenkách, bylo, že vlastně bych začala z druhé strany, co nemůže ovlivnit. Mm-hmm. A tam bych moc jako nenacházela věci. Takže to je takhle, já jsem asi někdy možná klišovidně už otravná s tou frází, když říkám, jak to všechno souvisí se vším, ale tím, že na výživu vlastně můžeme koukat jako na jeden z těch faktorů, který ovlivňují životosprávu a my ho máme v rukou. Pak tam jsou takový ty, který v rukou vůbec nemá, nebo minimálně ne úplně stoprocentně, který zas tak ovlivnit nemůžeme. Ale pak je tam ta sekce, kde fakt je to to, co my si vybíráme a to, jak my to strukturujeme, jak my na to koukáme. A jakmile mám tenhle faktor, který tvoří tak velkou součást mého života, a který, když se koukneme i třeba na to, co může všechno ovlivnit v rámci prevence výskytu onemocnění, a takhle to už bych zabíhala samozřejmě nikam jinam, tak kde vlastně zjišťujeme, že je v našem zájmu a v takovým tom, jako v té největší motivaci, abychom se o to zajímali. Takže já bych ti, Marti, asi odpověděla, že ovlivňuje fakt všechno, od výkonnosti, spokojenosti, energie, samozřejmě můžu jmenovat i vizuální cíle, od zdraví, otázka celkově zdraví versus nemoc. A já sama u sebe nebo i u svých klientů, a kde se to všude může dočíst, tak já tomu říkám, že je to vlastně ovlivnění toho, co je pro daného člověka důležitý a kde leží ten jeho potenciál, což pro někoho opravdu bude maximalizace sportovního výkonu, protože je vrcholový sportovec a chce tím podpořit svůj výkon už víc než přidáváním čtvrtého tréninku do každého dne. Pro někoho to bude to, že chce zlepšit svůj zdravotní stav, pro někoho to, že chce zlepšit stav energie, level energie, a nebo to všechno dohromady. To se taky vůbec nevylučuje. Mm-hmm. Mě třeba napadlo i, že chce třeba otěhotnět. Ano, mm-hmm, určitě. Hormonální zdraví, samozřejmě další věc, kterou bychom mohli jmenovat. A kde to všechno nádherně začíná. Jo, to jsou takové ty věci, kde mi přijde, že jakmile člověk do toho trošku nakoukne a trošku zjistí, jakou to má sílu, tak vlastně by byl sám proti sobě, kdyby tuhle, já řeknu tak, jako zbraň nepoužil. Mm-hmm. Paráda, děkuju za odpověď. Tohle je to, co jsem chtěla slyšet. A napadá mě další otázka. Co je pro tebe teďko vlastně to nejaktuálnější téma, který řešíš? To, co ti, o čem přemýšlíš, než jdeš spát? To, s čím se ráno budíš? Nějaký téma ohledně výživy? Teda těch je spoustu. Přemýšlím, který bych zvolila jako první. Myslím si, že asi obecně takhle, když to vezmu
hodně ze široka, tak obrovský téma je pořád mikrobiom a vliv toho všeho, což je nádherný téma a mě osobně na tom nejvíc fascinuje, to, jak o tom pořád víc nevíme, než víme. Ale vždycky, když něco zjistíme dalšího, tak máme pocit, že jsme objevili Ameriku a pak druhý den zjistíme, že je to vlastně zase úplně jinak a že je to nějaká setinka procenta toho, co bychom možná ideálně vědět mohli. Takže to je moc zajímavá oblast a je na tom hezký, že je pořád se objevovat. Ale asi když to pak stáhnu do té osobní roviny, tak pro mě dlouhodobě jednou takovou tou, která je fakt mému srdci blízká, je právě vztah psychického zdraví, fyzického zdraví a toho propojení, jak to všechno souvisí se vším. A je to momentálně i mimochodem jedno z témat, kterému se vlastně věnuju víc akademicky. To, jak určitá strava nebo styl toho stravování, jak to ovlivňuje to naše psychické nastavení. Protože zastávám názor, že psychické nastavení samozřejmě v závěru ovlivní i to fyzické. A zase jsme doma u toho základu. Ať už chceme od svého těla, od svého zdraví cokoliv. Teda ty jsi mi krásně nahrála. Mě totiž můžu dát jeden takový příklad, určitě, že bys nám třeba určitě na něm demonstrovala, vysvětlila, co vlastně to je. Člověk, třeba budu mluvit konkrétně o sobě, protože já vím, že mě to dělá takhle. Smažený sýr, který ač jsem ho, vlastně nemám ho ráda, ale v těhotenství to bylo vlastně jediné jídlo, ze kterého mi nebylo špatně, tak smažený sýr, klasika s hranolkama a tatarkou, když si ho dám normálně teďko, když už nejsem těhotná, tak mě způsobuje to, že opravdu mám lehký úzkosti. Čím by to mohlo být? Nebo... Spousta důvodů a samozřejmě bych si tady netroufla takhle jenom do mikrofonu říct jeden konkrétní, který by to měl vysvětlit, ale já bych tam, a to určitě znáš a vidíš to stejně, ale já bych tam hledala jako v tomhle případě i pojítka jinak než jenom čistě tou nutriční stránkou, ale dostáváme se k emocionálnímu jádru a k těm spojitostem, dost možná k něčemu podprahovému, co teď úplně neumíme pojmenovat, takže... Je to za mě možná takový kombo, jo, toho, že vlastně i pokud si zvyklá na kvalitní stravu, kvalitní základ, což si troufnu říct, že si, protože to je taková jako další charakteristika toho, co děláš, tak ono opravdu jako to tělo se mění a jeho reakce se mění a chuťový pohárky se mění a to všechno. Takže ta reakce je kolikrát pak taková jako jiná, než očekáváme, nebo jiná, než třeba bývala dřív v té fázi, kdy jsme si něco užívali a něco nám chutnalo. Když odběhnu i jiným příkladem, tak takový to klasický, s čím se setkávám každý den, kdy někdo po větší pozitivní příjemné změně zjistí, že si dá něco, co třeba předtím bylo takový, to, že fakt jako jsem se na to těšila, bylo až takový to zakázaný ovoce. A teď jsem vlastně zklamaná, že mi to jako vůbec nechutná a vůbec mi to nedělá dobře. A vlastně to na mě nemá po žádný stránce od trávení přes můj subjektivní pocit, po třeba to, jak se na to tvářejí moje levely hladu, chutí, sytosti. Nemá to prostě už ten pozitivní efekt, jaký jsem tam vnímala předtím. Mm-hmm. Takže bychom to mohli třeba shrnout, že jedna věc je určitě psychika, na tom se shodneme 100%. Protože všechno začíná v hlavě, zatím si můžeme stát obě. Na to prostě ruku na stůl, nebo jak se říká. A druhá věc je, že když si člověk takzvaně jako vyčistí ty pohárky tím, že kvalitně jí, tak vlastně zjistí, že to jídlo potom, který třeba dřív jedl nebo jako malý, že mu vlastně nedělá dobře. A pak je třeba třetí rovina a to je hladina cukru v krvi. Mm-hmm. Můžeme o tom takhle ještě teda nějak rozvíst debatu? Určitě, určitě. Třeba konkrétně u toho smažáku. Takový hezký příklad. Určitě, jo. A vlastně krásně si to nastínila, jak všechny do toho zasahují a mohli bychom jmenovat i víc věcí. Ale jasně, ono je to o tom, že jako náš organismus si vždycky zvyká na ty podmínky, který má a který mu dáváme, protože je pořád v jeho zájmu se nám uspůsobovat a dělat to trošku jednodušší. Takže samozřejmě i tady zase, já bych se třeba, kdybych o tom měla mluvit konkrétně, musela odrazit od toho, jak vypadá stravovací režim ve zbytku. Ve zbytku dne, ve zbytku týdne. A co vlastně ten smažák tam pro tebe nebo pro někoho znamená? Jestli je to základ mýho stravování, mám ho tam každý den, anebo je to něco, co si dám z nějakého konkrétního důvodu jednou za čas a teď to tam má teda nějaký buď pozitivní nebo negativní vliv. Takže bych zase potřebovala vidět takový ten jako asi komplex úplně na všechno. A pak samozřejmě i ten cukr, to je jako krásná věc dál. To, kdy v dnešní době spousta lidí, to je vlastně takový ten jejich standard, když žijou v tom, že to lítá nahoru a dolů. A pak jsme samozřejmě zase u toho, že hormonálně to nebude úplně přívětivý a přátelský. Tím pádem naše energie na tom taky nebude úplně nejlíp. A teď spánek a už můžeme jmenovat dál a dál. Takže je to takový ten rozjetý vlak.
Takže abychom to shrnuli ještě znova, protože jak říkáš, zapadá do toho úplně každý puclík. Psychika, vlastně to naladění, měli jsme ty chuťové pohárky, měli jsme hladinu cukru v krvi, která ovlivňuje samozřejmě spánek, hormony a to by nás vystřelilo úplně všechno. Úplně. Jo, a teď jsme u toho, to je možná ta odpověď, co mám na té výživě tak ráda. Přesně no, tohle. No. My jsme se dostali vlastně takhle krásně zase zpátky. Takže jsme hovořili o tom aktuálním tématu a to byla vlastně ta psychika, která tě teďko zajímá nebo zajímá tě dlouhodobě. Je to téma, který nás spojuje. A já bych možná se rovnou tebe teďko zeptala, jestli ty sama máš zkušenosti buď sama se sebou, anebo s klientama ohledně emočního tuku. Určitě a já vlastně jsem přesně z toho důvodu moc ráda za tvoji tvorbu a za to, jak to předáváš, pojmenováváš, protože mám pocit, že u nás je to pořád takový buď neznámý téma, anebo že ho jako kdyby rádi ignorujeme, protože se pořád snažíme hledat takovou tu rychlou technickou cestu, jak to musí fungovat jinak. A pak zjistíme, že technicky je možná všechno nastavené úplně skvěle a všechno vyhovuje a je perfektně precizně propočítaný, ale nejde to. A teď to ale bude ležet přesně v tomhle něčím hlubším, co je potřeba nejenom, že k tomu dodat, ale od čeho vlastně musíme začít. A to je přesně ta fráze, kterou jsme tady obě řekli, že prostě ta hlava je tam stejně číslo jedna a ty naše emoce, nejenom teda v hlavě, ale všude, které nám do toho promlouvají, tak rozhodně ano. A za mě právě i ve vztahu k té psychice, vztah sama k sobě, vztah k tomu tělu, vztah k výživě, taky v konečném důsledku, to všechno do toho promlouvá. Takže u klientů je to obrovský téma a já vlastně asi aniž bych to takhle pojmenovávala nutně vždycky při každý jedný interakci nebo spolupráci, tak neexistuje vlastně řešení něčeho, aniž bychom se nedotkli i takovýhle roviny. Mm-hmm. Myšlenek, pocitů, prostě těch emocí. Určitě. Jednoduše řečeno. Určitě. Mm-hmm. My tak krásně spolu proplouváme, my se tak jako vezeme na té loďce, na tom moři a prostě koukáme na ty ostrůvky kolem, které jsou tak strašně zajímavé a ty ostrůvky jsou ty tvoje odpovědi. A padla tady otázka dokonce z Instagramu, kdy jsem se ptala, jestli mají lidé na tebe nějaký dotaz. Mm-hmm. A padla tam jedna otázka ohledně toho, jak se nepřejídat. Mm-hmm. To by si zasloužilo samostatný podcast. Máš už takový? Mám. Tak a pamatuješ si číslo? Nebo? Číslo asi si z hlavy nespomenu, ale já vždycky u tyhle, nebo u takových podobných otázek tohoto typu mám hroznou chuť jako vzít to fakt pořádně a teď to probrat a pak mi dojde, že bych fakt potřebovala asi celý ten den. Takže mi přijde, že vždycky tak jenom letmo prolítnu nějakýma základem. Ale zase je to věc, na kterou je určitě nutný se podívat z více pohledu. Zkombinovat tam rozhodně nutriční pohled. Jim toho dostatečně? Mám dostatečný příjem, což ve většině případů tak nebude, i když si to tak myslím. A nebo jsou ty ženy, že vlastně od rána to jako držej. Jo, a jsem v tom režimu. Mám ten salát k obědu. Jo. A potom večer jdu domů do klidu a pustím to a všechno to tam narvu. Určitě, určitě. Takže to je jako nepopulární pravda. Pokud se chci přestat přejídat, musím začít jíst víc, protože musím přestřihnout ten začarovaný kruh, kdy nedostatek, i když bych si myslela, že dobrý nebo že se držím a že třeba dokonce tam mám nějakou vidinu toho, že chci a potřebuju zhubnout nebo cokoliv takového. A pak samozřejmě přijde to, kdy mi toto tělo prostě nedovolí a vykompenzuje si to. A ono to navýšení vím, že je těžký a je to děsivý krok a nikdo to nechce udělat, protože kdyby to bylo lehký, tak to vlastně netvoří tu překážku. Ale je hodně důležitý kouknout se na to zase z toho dlouhodobého hlediska. Když já předejdu to tělo, navýším si to sama, půjdu na tu dostatečnou adekvátní v tu chvíli úroveň, tak nedojde k těm výkyvům, který mi tam teď tvoří ten problém a to, že ten příjem je zase jako mnohem výš, než by byl třeba v základu. Takže ta nutriční rovina, jednak množstevně, jednak samozřejmě kvalitativně, obsahově, jestli tam fakt něco neopomíjím, ale k tomu dodat i vlastně rovina nějakých určitých návyků a zase rovina těch emocí a příčiny, proč se to děje, kdy to začalo. A nerada vždycky říkám, že jenom jedna z nich je ten důvod, ale že se musí fakt všechny doplnit. Takže konkrétně k téhle tématice já vždycky předávám vlastně primárně vidinu toho, že samozřejmě technicky nutriční stránka a potom taková ta, až bych řekla, jako neuroplastická stránka toho, jak se prostě musí změnit ty vzorce a můj přístup k tomu a moje reakce na něco. A možná takhle ještě, když už jsme to otevřeli, tak co bych dodala jako jednu z mnoha věcí, ale která tak jako vyskakuje tady možná jako prioritní, je hrozně důležitý naučit se, že
to, že nějaká myšlenka ke mně přichází nebo nějaký nutkání k něčemu, to neznamená jako záruku mý akce. A že já můžu něco přijmout, vědět, že se to děje, ale já si vybírám, jak na to reaguju. A taky to není jednoduchý, vůbec ne, tak jak to tak tady říkám ve slovech. Ale je to něco, s čím se dá pracovat. Takže pokud poslouchá někdo, koho se tohle týká, kdo má pocit, že už to řešení prostě neexistuje a že bude do konce života v nějakým začarovaném kruhu, tak nebojte, nebudete, akorát si to žádá ty kroky z komfortní zóny, které samozřejmě bolej, jsou nepříjemný, jsou někdy takový, že pochybujeme, jestli to vůbec dává smysl, ale který právě kvůli tomu potřebujeme taky nejvíc. Mně napadají, Market, dva příklady. Jeden příklad mojí kamarádky, kdy vlastně před pár lety ona chtěla nějaký jídelníček, tak říkám, já ti můžu dát takový jako vzorový, nic konkrétního, jenom aby věděla zdravý návyky. A ona mi pak říká, nebo mi dokonce psala, protože jsme nebydleli úplně na stejném místě, tak mi říkala, jo, Marti, já jsem zjistila, že díky tomu já můžu jíst. Že ona opravdu byla ve velikém, velikém deficitu. Ano. Plus ještě teda kouřila. Tak to je jeden příklad, že vlastně tam bylo pro ní, u ní prozření, že já se můžu najíst. A to je ono, protože já můžu říct, že jsem se jako nikdy nesetkala s tím, že by mi někdo řekl, že má hlad, nebo že je toho jídla míň, než jako měl předtím. A nebo že je to prostě nějakým způsobem drsný režim, když to tak řeknu. Ale vždycky všichni jsou překvapení, kolik toho můžu jíst a jak to najednou funguje. A tam jedna věc je, že pokud to porovnáme s tím, co je jako v vozovkách normální, tak otázka, jestli lidi kolem nás jedí dostatečně a jestli tohle chceme brát jako příklad. Druhá věc, že pokud jsme to nerespektovali celý život a samozřejmě byli jsme tak k něčemu vedení jako malí a máme za sebou nějakou stravovací historii, nějakou cestu vším možným, což všichni máme v dnešní společnosti, jako nikdo nežil na izolovaném ostrově bez vystavení se vnějším vlivům, tak je potřeba se k tomu jako znova dostat a dovolit ty věci. A že to není o tom jíst málo, ale je to o tom jíst dostatečně. To je taková jako moje mantra, kvalitně a dostatečně. Moc hezká mantra. Tady třeba bych ještě doplnila, že vlastně já se setkám s klientkama, který přesně jak říkáš, že najednou zjistí, nebo jsme říkali teďko obě, že se můžou najíst, tak tady se dostáváme i do roviny těch rodičů, konkrétně třeba té maminky, že ona sama držela nějaký diety, ať už já nevím, jaký existují ananasová tuko žaludská, já jsem na to dělala dřív takový vtipný reels na Instagramu. A pak oni vlastně zjišťují, že se můžou v klidu najíst, že vlastně dieta je něco úplně jiného, než přesně a tak. Teď klidně povídej dál, než přesně ten stravovací tak. Režim. Je to úplně tak, jak říkáš, a i s tím stavem, to je další zajímavý téma, to jak stravovací vzorce našich rodičů, obzvlášť maminky, jako ovlivňují pak stravování dál. A je to i třeba na poruch příjmu potravy. Téma, který je, troufnu si říct, v posledních letech ještě jako probíranější než kdy jindy a jsem za to strašně ráda, protože samozřejmě ty spojitosti jsou neuvěřitelné, jak se tohle prolíná a jak některé věci nemusí být vyřčený, nemusí být dokonce ani vidět na venek, ale ovlivňují dál další generace a ovlivňují naše okolí, což i já vždycky říkám, že je vlastně krásná motivace, proč chtít zapracovat sama na sobě, pokud mám doma třeba malou dceru, nebo pokud chci mít někoho takového vedle sebe a chci mu dávat ten dobrý příklad, ale tím samozřejmě teď odcházím úplně jinam. Takže abych se dostala. A to jsou taky důležité informace. Tak jenom taková, tady ono to nabízí strašně moc krásných zmínek, které by tady měly být vyřčený. Ale abych se vrátila zpátky, tak určitě ono, to je asi největší výživářský klišé, že to není dieta, ale je to životní styl. A já ho nerada používám, protože vím, jakou to má konotaci. Ale když se dostaneme k tomu opravdovému významu, tak to přesně tak má být. Protože to šťastné a spokojené tělo, ono si najde v konečném důsledku u svůj spokojený vizuální stav. Ono ví, co je pro něj nejlepší. Ono ví, jaký procento tuku je pro něj nejlepší. Ale nebude to pro nás dělat, pokud to bude to jediný a hlavní a pokud my to budeme pušovat. Ale naopak dojde s náma k těm zázrakům až ve chvíli, kdy my se zaměříme na mnohem důležitější věci a na takovýto komplexní pokrytí. A pak najednou se dějou i všechny tyhle, které už si v tu chvíli řekneme, jo, je to jako pozitivní dopad, je to nějaká sekundární věc, která ke mně přichází. Ale není to to, že bych teď šla do nějaký super drsný diety na 1500 kalorií a tam prostě se zuby nechty držela, abych si vydřela ten svůj cíl. Tohle tesat do kameny, Market. Tohle fakt je strašně moc důležitý zmínit. Ještě mě napadá ohledně těch maminek, tam vlastně hraje i roli to, že ty ženy to berou jako svoji realitu a skutečnost.
A proto je pro ně těžký tu realitu a skutečnost jakoby přetvořit. Pak přijdu za tebou a řeknu, hele Market, prostě pomož mi, já tady potřebuju se zbavit těch kil, protože už mě to tíží, tíží mě to psychicky, tíží mě to dokonce fyzicky. A ty jim dáš ten, já nechci říkat jídelníček, nebo jo? Stravovací plán, jak bys ne? Ono taky, vždycky jsem u toho taková, jako než to slovo řeknu, protože opět vím, jaký to má, jakou to má auru kolem sebe, ano. Ale není jídelníček jako jídelníček a neexistují jenom takový ty typy jídelníčků, jaký si většina lidí asi představí. Takže jenom ve zkratce, já se snažím s každým jedním klientem, ať už je ten primární cíl jakýkoliv, ve stravování směřovat k intuitivnímu stravování, což si někdy, ano, žádám takovou, říkám, mechanickou cestu, kdy pokud celý život něco nefungovalo, tak nemůžu čekat, že teď najednou lusknu prstem a od zítřka to bude dobrý. Ale kdy po stránce trávení, metabolismu, vztahu k jídlu potřebuju napravit určitý věci. Takže si do začátku opravdu může žádat nějaký svůj plán v nejrůznějších podobách, a na to máme tisíce podob, ale je to vždycky ta cesta k tomu, aby na konci byla taková ta svoboda, plná svoboda ve stravování. Ty jsi ještě, Markétko, zmínila kvalitní jídlo. Zkuste si teďka, přátelé, vy co jíte kvalitně a předtím jste nejeli kvalitně, vzpomenout na to, jak vám bylo. A vy co nejíte úplně kvalitní jídlo, tak to někdy zkuste, protože já si myslím, že se i shodneme na tom, že ty pocity, já teďko řeknu ten svůj pocit konkrétně a klidně, Markétko, pak doplň svoje, že opravdu, já si teďko vzpomenu na situaci, že jsme byli v Chorvatsku před 2 rokama s Peťou, jenom s naším sem, to ještě Alex nebyl na světě, a měli jsme tam fakt jako libový krevety, rejži, fakt jako tu mořskou, všechno jako prostě mňam mňam. A nás to tak zasytilo, že jsme si říkali, tyjo, cítíš to, co já? Takový ten fakt sytej, krásný pocit. Jíme to i doma, ale prostě tam to bylo jiný. Takovej ten fakt, to uvědomění, jo. Tam došlo totiž k tomu uvědomění. Jo, jo, jo. Já si myslím, že přesně v takovouhle situaci úplně ukázkově samozřejmě je to i o tom rozpoložení, v jakým tam jsme, protože dovolená, pravděpodobně Pravda. Žádný stres nebo minimum stres, i když někdy, že jo. Tam to bylo na klid. Takže prostě to rozpoložení po téhle stránce. Další věc, většinou kouzlo vědomího jedení v tu chvíli, protože doma já si taky můžu udělat tohle možná ve stejné podobě, pokud někde seženu tak kvalitně ryby a všechno. Ale je otázka, jestli ve svém každodenním tempu a ve víru toho, co ještě musím a co mám na to-do listu a co tam jako čeká a přece jenom v tom stresu, ve kterém žijeme, jestli jsem schopná k tomu přistupovat tak vědomě, jako třeba v tu chvíli, kdy jsi byla v tomhle rozpoložení a kdy najednou zase jsme u té psychiky, kdy to tak moc ovlivnila. A nádherně, jak jsem říkala, že vlastně ten level sitosti a vlastně sitost, ale na druhou stranu taková ta lehkost, až by se dalo říct, že jo, že je člověk, a to já vždycky poukazuju třeba, když má někdo zkušenost na fakt nějaká jako gurmánská restaurace, michelinská restaurace, kde dostaneš takovou tu pidi porcičku, jo, kde je tam pomalu jako jeden list a jeden plátek nějakého masa, což jako na první pohled porce minus nic, ale většinou už jenom kvůli tomu, kolik to stojí a v jakých je to okolnostech a všechno, je to tak extrémně vědomě snězený, že vlastně z toho ten dojem je úplně jiný, než bys čekala, kdyby si z takovýhle množství i třeba kaloricky dala doma. Tak to je taková jenom jako zajímavá věc minimálně k zamyšlení. Myslím, že taky vypovídá o spoustě věcech dál sama. Ty jsi to popsala úplně božsky. Jsme na stejné vlně a přesně takhle to je. Děkuju. Já děkuju. Perfektní. My jsme se tam dotkli, respektive já jsem zmínila deficit. Mm-hmm. A proč je vlastně kalorický, energetický deficit někdy tak škodlivý? Mm-hmm. Já u téhle otázky, já vlastně bych nerada řekla, že je špatný, nebo že je vždycky škodlivý, protože mám pocit, že se někdy až zase jako zbytečně demonizuje, že je to prostě úplný zlo a že by to mělo vymizet. Tak, což tak jako není, protože myslím si, že každý, kdo jenom jednou otevřel učebnici fyziky, tak jako rozumí trošku zákonitost toho, jak to funguje. Jo, takže zákon zachování energie a energetická bilance jako takový základ. Ale protože co si budeme povídat, o tom výživa prostě tak je. Ale je to nástroj. A je potřeba se na to jako na nástroj koukat s tím, že ne vždycky je ten nástroj vhodný a ne každý s ním umí zacházet ve stylu. Můj taky oblíbený příklad, kdybych chtěla
vyměním žárovku a vzala si na to kladivo, tak kladivo je super nástroj, ale asi s ním úplně jako nevyměním tu žárovku. To z toho nedělá špatný nástroj, dělá to, že jsem to použila v nevhodnou chvíli na nevhodnou věc. Jo, takže úplně stejně, pokud já půjdu do kalorického deficitu v momentě, kdy na tom nejsem psychicky připravená, nejsem na to metabolicky připravená, hormonálně připravená, je to špatný načasování, ještě k tomu zvolím špatnou velikost toho nástroje ve stylu sáhnu radši do co největšího deficitu, tak samozřejmě, že mi bude ubližovat a bude kontraproduktivní, nebude nápomocný. Ale na druhou stranu, samozřejmě, jak jsem říkala, energie je energie, takže to se zase jako nedá obejít, nemůžeme si říct, že... Fyzikální zákony neobejdem. I když bych ráda, tak bohužel, ještě takový kouzla neznám. Takže je potřeba vlastně přistupovat k tomu s tím respektem. A za mě taková filozofie, kterou se k tomu snažím minimálně ve veřejném prostoru předávat, je to, že deficit vždycky znamená, že něco beru, někde ubírám, už jenom z podstaty toho slova. A pokud já někde ubírám, tak bych za prvý neměla chtít ubírat moc nebo víc, než jako je nutný. A za druhý musím někde přidat. A to v tu chvíli znamená, že budu chtít přidat na kvalitě spánku, na zase podmínkách, které si pro sebe vytvářím. Takže si to trošku vykompenzuju, abych vlastně takovou tu újmu svýmu tělu v tu chvíli udělala co nejmenší, aby tam nebyly žádný negativa, žádný jako vedlejší doprovod tohohle všeho. Takže fakt koukat jako na nástroj, to je za mě asi věc číslo jedna, co bych k tomu tak jako podepsala nejvíc. Perfektní. Co ženy, které vlastně už tak žijou v deficitu, nejedí kvalitně a hodně cvičí. Cvičí třeba 2 hodiny, je to taková ta klasika, teď jsem si dala dort s kámoškou a latéčko a prostě zítra si dám těch 10 kilometrů. A už tak je v tom deficitu a ještě si ho prohloubí a nejde jí schazovat. No a to je přesně ono. Vlastně dělá něco, ale nefunguje to. A teď důležitý zamyšlení a sebereflexe vždycky v tu chvíli, můžu teda čekat, že to bude fungovat teď, když to nefungovalo do téhle chvíle. Pomůže mi jít ještě do většího deficitu a opakovat takovýto chování nebo vzorce, který vlastně mi teď nesloužily. A nebo mám udělat úplný opak. Nebo mám konečně začít jíst dostatečně a navýšit ten příjem. A teď vlastně, co se stane? Ono samozřejmě navýším příjem, zní to šíleně, jako že jdu skoro až jako do nějaký úplně opačný roviny a to přece nechci nabírat. Jenže najednou mám víc energie, najednou dám do toho tréninku víc, najednou můj i takový ten bezděčný výdej během celého dne je větší. Jo, a všechno se tam vlastně začne sčítat. A zároveň ten metabolismus, on je takový chameleon, on bude taky reagovat, on si taky zvykne. Takže pokud prostě nefungovala moje strategie doteď, tak ona nezačne magicky fungovat od dalšího dne. A už vůbec ne, když sáhnu ještě do většího extrému. Takže je k tomu potřeba přistupovat jako šetrně a s respektem. Protože přece jenom my trošku zapomínáme občas, že je to naše tělo a že je to naše zdraví. Takže se na to kouknout přesně takhle, že pokud chci ten kvalitní výsledek, tak musím dát kvalitní přístup a kvalitní základ, kvalitní příjem, kvalitní jídlo, všechno tohle. A jak jsi i říkala, tak vlastně tak šetrně i přistupovat k sobě. Mm-hmm. Nemít takový ten pomyslný bič a sebe mrzkat se pořád od rána do večera. Protože to děláme jenom my sami sobě. Mm-hmm. A ani od nás pro nás to k ničemu nevede. Je to tak. A máme tady ještě jednu otázku z Instagramu od jedné ženy. Jak jíst, aby byly hormony v rovnováze? Ještě jsme to, myslím, nezmínili. Mm-hmm. Nezmínili. To je taky hodně taková abstraktní otázka, protože záleží, co není v rovnováze. A samozřejmě zrovna v tomhle ohledu, pokud výživář vidí, co tam není v pořádku, tak většinou má jako rychle hned prakticky i bez znalosti kontextu a situace věci, který řekne na první dobrou, že tohle by asi mělo být zakomponovaný do stravy, tohle by mohlo jít trošku pryč nebo trošku být eliminovaný. Ale když asi si troufnu tady mluvit za všechny výživáře, potřeboval by zase znát celý kontext, vidět celý obraz a vědět, o co tam vlastně všechno jde. Ale samozřejmě můžeme tady trošku aspoň dojít takovým těm obecným věcem. Zase se podívat, jestli tam teda jako nevytvářím nějaký deficity, ať už doslova tou stravou nebo zase přehnaným něčím venkovním, co já tam do toho dávám. A za mě největší faktor v tom pak nakonec bude stejně stres. Prostě to je taková jako taky nepopulární odpověď, protože to nikdo úplně nechce slyšet kvůli tomu, že to není takový to jednoznačný řešení. Ale i po téhle stránce ten stres, se kterým se setkáváme a kterými si do toho ještě vnášíme. Další věc, to, že řeším ten problém, další stres, že jo, takže je to taková jako nabalující se koule, tak
to je většinou ten největší kámen úrazu. I pokud třeba ostatní věci už jsou v pohodě a mám skvělý jídelníček, nejsou tam žádný problémy po téhle stránce, tak se podívat na tohle. A jestli dobře spím, protože pokud nespím dostatečně, tak je další stresory, který si tam přináším. Takže si udělejte takovou vnitřní sebereflexi, co všechno vás stresuje. Ano, ano, určitě. Což je vlastně taková banální otázka, ale reálně často zjistíme, že když se, i třeba takhle věřím, když budeme mluvit o klientech, když se zeptáš, co jsou vlastně teda ty stresory, tak to trvá chvíli přemýšlet nad tím, co jsou ty věci a v momentě, kdy je pak mám pojmenovaný, tak už ale vidím, co s nima teda můžu dělat. A uznám, že nějaký možná nejsou úplně ovlivnitelný, můžu trošku shiftnout svůj přístup, ale třeba je úplně neodstraním, ale pak vidím ty, které můžu odstranit. A pak je otázka, odstraním je? Jsem ochotná je odstranit. Jo. A nebo jsou ženy, které ti řeknou, já se vůbec nestresuju. Tak už jenom ta samotná odpověď. No, tak, určitě. Máš třeba ty nějaké svoje techniky, nějaký rituály, jak vlastně pracuješ se stresem? Jestli nám můžeš pozdílet? Určitě. Já si myslím, že jich mám docela dost, tak nějak postupně vyvinutých. Já si hodně zakládám na kvalitním time managementu a beru ho právě jako prostředek k tomu, abych ten stres odeliminovala, což je možná někdy na první pohled takový jako proti sobě jdoucí, protože tím, že vím, že za normálních okolností by toho stresu bylo opravdu hodně tím, co se má stíhat a co prostě je tam všechno nakombinovaný. Takže já potřebuju sama v sobě žít s tím, že mám ty věci vyprioritizovaný, mám je nashromážděný, mám je prostě naplánovaný všechny dopředu. A to mi dává ten můj klid na duši, že vím, že to prostě bude takový, jaký jsem si to nastavila. A že pokud mi to nevyhovuje, tak je to zase vlastně můj problém, ale musím s tím problémem umět pracovat, když to tak řeknu. Takže opravdu kvalitní time management, který se zakládá na tom, že začínám od svých priorit a jsem v tomhle sama k sobě radikálně upřímná, co můžu, co nemůžu, co zvládnu, co nezvládnu. A snažím se podle toho fakt jednat. A to věc, kterou možná takto můžu říct konkrétně, já opravdu každý den začínám s tím, že si ujasňuju ty priority. A mám tam takovou svoji filozofii, že říkám tomu filozofie tří priorit, kdy vlastně ty první tři, které tam jsou v tu chvíli, to, že si pojmenuju fakt to, čemu teď dedikuju svůj čas, svoji pozornost, to jsou věci, kvůli kterým jsem ochotná se stresovat. Takže pokud je tam velký pracovní projekt, jsem ochotná se kvůli němu stresovat. Jo, pokud je tam něco i z osobního života, taky. Ale jakmile je to pod těma třema, tak nejsem. Protože vím, že to nejsou ty tři hlavní. A že už si vlastně nemůžu dovolit dát tam ten stres. Perfektní. Děkujeme za tady tu tvoji techniku, že jsi nám ji pozdílala. Takže doporučuji vyzkoušet. Je to jednoduchá technika, ale když tomu dáte chviličku, tak uvidíte, že dokáže své zázraky. Nádhera. Napadá mě teď ještě vlastně taková otázka, předposlední bych řekla. Co bys vzkázala svýmu mladšímu já, když jsme vlastně u tebe, u té eliminaci stresu, tak co bys vzkázala svýmu mladšímu já třeba i v oblasti výživy? To je krásná otázka. A já si myslím, že asi mě na to napadá víc takových jako myšlenkových proudů obecně, co bych dořekla. Určitě z části bych vzkázala i to, že některé věci se nemusí vydřít, nemusí být získaný extrémním úsilím, ale budou rychleji a líp získaný tím, když budu poslouchat sama sebe, svoji intuici, svoje tělo i v nějakých případech, ale převážně tu intuici. A když to nebude o tom jenom, že jdem do toho všeho na 100% a on to prostě půjde, protože ano, půjde, ale půjde to ještě líp, když to začne s tou intuicí. Takže tohle jak do stravování, tak asi i do okolního života určitě jedna z hlavních věcí. A zároveň přemýšlím, co bych z toho všeho ještě vyzdvihla nejvíc, ale asi jo, asi u tohohle bych zůstala. To bych tak jako možná zakončila jako nejsilnější věc. Mám pocit, jako bys promlouvala i ke mně. Takže i já tak jako si říkám ano, souhlasím naprosto. Po případě ještě, co mi k tomu tak jako hodně inkluduje, jako taková druhá položka, asi to, že jako není potřeba dělat všechno a zvládat všechno a být vždycky k dispozici ve všem a
To, co i teď samozřejmě jsou tak věci, co si pořád potvrzuju a pořád se k něm vracím. Taková ta fráze, že to, že něco umíš, neznamená, že to musíš dělat. A tak to vnímám jako něco, co potřebuju často slyšet nejenom já sama, ale i spousta lidí kolem. Takže proto si to tady dovoluji takhle odložit veřejně. To stoprocentně. Za tohle ti moc děkuju. Já úplně vidím, že až budu vlastně, já si poslouchám podcasty zpětně, aby tam bylo všechno tak, jak má být, aby tam nebyly nějaký mezery nebo naopak nějaký hluky z okolí. Mm-hmm. Tak vím, že si to budu večer takhle pouštět a budu v kuchyni, budu uklízet a budu zase si říkat, tyjo, jo, přesně tak. Přesně jak to ta Markéta říká. To je takový to, co si trošku odkládáme i sami pro sebe. Že? Ano, budu na tebe stoprocentně myslet. Takže až ti bude pískat v uších, tak jsem dobře, to já. Dobře, tak s tím budu počítat. Markétko, je něco, co bys ještě chtěla zmínit, třeba i ohledně emočního tuku, něco cokoliv, co tě napadá teď? Čím bych možná uzavřela úplně všechno, o čem jsme se bavili a přesně odpověděla vlastně i na tvou poslední otázku, tak já bych sama za sebe nejvíc apelovala a doporučovala právě to, abychom zůstávali vědomí k tomu, co děláme a proč to děláme, což se pak může dotýkat nejenom toho stravování, vědomý přístup k jídlu, to už jsem taky zmínila, ale toho, abychom fakt věděli, že to děláme pro sebe a že to děláme pro svoje zdraví, ať už se teď bavíme úplně o čemkoliv, protože když si tohle fakt sami v sobě zreflektujeme, tak bychom měli dojít k tomu, že to chceme dělat šetrně, že to chceme dělat s tím respektem. A i samozřejmě pak, jakmile přijde na naše emoce a na všechny ty věci, tak počítat s tím, že je to práce, je to hluboká, těžká práce, někdy hodně nepříjemná práce, ale že je to to, co nás může teď zdržovat od těch výsledků, který si přejeme nejvíc. Takže se toho nebojme. A jenom jako to, abychom šli fakt sami do sebe, k sobě a začínali od toho, a už se toho nepustili, protože tam je podle mě ta největší superschopnost. My vždycky víme sami v sobě, akorát otázka, jestli si to chceme přiznat a jestli jsme na tom ochotní pracovat. Ty tak krásně povídáš. Řekni mi, jestli je nějaká možnost tě teďko v Čechách, protože ty ses nedávno vrátila z Ameriky, jestli je nějaká možnost tě slyšet, jestli připravuješ nějaký živý přednášky, nějaký kurzy, pověs nám. Teď ses úplně krásně trefila do timingu, protože 5.6. máme offline webinář v Praze, nebo webinář, seminář v tomhle případě vlastně můžu říct, což je teď taková unikátní příležitost, jak se mnou, tak s kolegyněma vidět. Zbývají nám tam poslední místa, takže to jsou věci, které případně, pokud o tom uvažujete, tak vás moc ráda uvidím, jednak já sama. Ale hlavně lístky jsou omezený, takže na to, když tak mrkněte. Zároveň pořád se dějou nějaké věci. Pořád se dějou i moje kurzy, masterclassy, spolupráce, všechno tohle. Takže to bych řekla, že je tak jako celý rok plným proudu. A po případě, kde mě samozřejmě můžete slyšet, tak je především podcast pravidelný. Markéta Swipe. Ano, ano. Přesně tak. Markétko, já ti tímto mnohokrát a ze srdce děkuju, protože jsi prostě člověk, ke kterému zhlížím, inspiruju se jim. Jsi žena, která je na správném místě, moc se mi líbí, co děláš a děkuju ti, že jsi byla hostem dnešního podcastu. Martí, já děkuji tobě za takovou nádhernou kaskádu komplimentů. Já už jsem to tady říkala předtím za mikrofonem, tak to tady zopakuju i v tomhle směru. Moc si to vážím a jsem ráda, že jsme měli společně takhle možnost předat za mě neskutečně důležité myšlenky. A i já tobě děkuji za to, co děláš, protože to jsou věci, které mají svoje místo a rozhodně potřebují být slyšet dál. Vážím si toho. Jak říkám, jsme na stejné vlně. Úplně. Přátelé, my se s vámi loučíme tady ze studia a já jdu Markétku poprosit, aby mi podepsala ty dvě knihy, co tady přede mnou leží. Na to se nesmírně těším. S největší radostí. Děkuji, Marti, za pozvání ještě jednou a přeju krásný zbytek dne. Já taky děkuju a mějte se všichni krásně.